Petře? No. Sedím tady. Já hru sem. A hraju Pokémony. Čím jsi na tady hodinu, ne? Jsi na základě? Ne, já to jenom zkouším. Akorát to bude nahraný v tom videu. Co? Tvůj hlas. Je to dobrý. My máme Pokémona v tom baráku. Jo, ono to ne. Zajímavý. Je 3D realita. Mně si pasí Pokémon mé ruce. Oh, hezky. Co s ním mám dělat? To nevím. Tyjo. Takový chcíplý prasátka. Hustý. Pokédex. Už jsem třetí level. Já jsem 25. Hlavní město Praha. Už to začínám trošku chápat, ale je to takový... Ano, to je, když s tím spinuješ, jako že když to jako točíš, tak máš větší šanci na to, že to chytíš. No já právě, aha. Já se pěkně na to chytit, aha, víš. Ne. Zvířátka. Co to je levelo? Hezky. A rozumím tohle kroucení. To je nic pro mě.
Už mě to nebaví. Třetí level. No. Hmm.